57. dialog. 20. března 1999. Petr, než položím nějakou otázku, chtěl bych se zeptat, nemáš-li něco, co bys chtěl dodat anebo okomentovat? Pán Ježíš Kristus, děkuji ti, Petře, za optání. Ano, skutečně mám něco, co bych chtěl dodat k tématu naší včerejší diskuze, zaznamenané v 56. dialogu. Jedna záležitost se týká mých 12 učedníků. Jak jsi včera povšiml, označili jsme některé aspekty duchovních soustažností 9 učedníků, přitom jsme vynechali poslední 3. Jedním z důvodů, proč neexistují o několika učednících téměř žádné informace, hlavně o posledních 3, je to, že jejich soustažnostní význam se týkal něčeho, co bylo tehdy nepochopitelné. Jak bylo uvedeno předtím, stvoření i pseudostvoření bylo v totální izolaci, separaci a do sebe uzavřené kondici, bez jakéhokoliv přímého kontaktu mezi nimi. Jak také víš, prostředky soustažností a symbolických zobrazení byl udržován nepřímý kontakt. V tomto typu nepřímého kontaktu byly zakořeněny ideje sjednocení, jednoty a integrace bez jejich přímého pociťování. A přece pro budoucí výsledek všeho souvisejícího s mým velkým plánem tohoto sjednocení, integrace a jednoty bylo krajně důležité zachovávat v sentientních myslích takové ideje. Kdyby takové ideje neexistovaly, pak by nebyl ani sklon, ani snaha dosáhnout sjednocení, integrace a jednoty, ani by neexistovala žádná potřeba eliminovat negativní stav anebo aktivovat plnost a kompletnost života pozitivního stavu. Takové ideje byly udržovány pomocí zmíněných soustažností a symbolických reprezentací. Poslední 3 učedníci byli soustažnostmi a reprezentacemi těchto faktorů sjednocení, integrace a jednoty. Ve vztahu k sentientní mysli reprezentovali především tyto faktory. Jak víš, sentientní mysl byla rozdělena do 3 aspektů, nejniternějšího duchovního, vnitřního a zevnějšího. Lidské sentientní mysli byl k těmto aspektům přidána pseudoduchovní, pseudovnitřní a pseudozevnější mysl. Struktura sentientní mysli odrážela strukturu stvoření a pseudostvoření. A nebo abych byl přesnější, struktura stvoření a pseudostvoření odrážela strukturu sentientní mysli. Kvůli uzavření, izolaci a separaci těchto aspektů sentientní mysli měla struktura stvoření a pseudostvoření přesně tutéž formu. V tomto smyslu tedy poslední 3 učedníci reprezentovali tyto ideje, nejen pokud šlo o sjednocení, integraci a jednotu sentientní mysli, ale i všech dimenzí mého stvoření a pseudostvoření. Všech 12 učedníků současně ve své úplnosti reprezentovalo a všichni soustažili s ideou eliminace negativního stavu a s eliminací hrůzné složitosti lidské sentientní mysli, které přidaná pseudosentientní mysl blokovala a uzavírala přímý přístup. Opět řečeno, taková idea musela být vrozena nejen sentientním myslím někde, ale hlavně a zvlášť lidské sentientní mysli. Bez ní by nemohl být spejzen žádný lidský tvor. Určitým tajemným způsobem můžete tento proces vnímat jako proces spásy lidí pomocí odstranění jejich pseudosentientních myslí ze strukturální formy. Jejich původní mysli. Jak víš, tato pseudomysl byla pro ně geneticky vyfabrikována prostřednictvím speciálních typů duchovních soustažností. Na druhé straně, jak bylo uvedeno několikrát předtím, jakýkoliv proces eliminace negativního stavu a pseudosentientních částí lidské mysli může započít a uskutečnit se jen z pozice zmíněného sjednocení, integrace a jednoty. Důvod pro tuto potřebu byl vysvětlen v předešlých dialozích. Mých 12 učedníků odráželo tuto nutnost. V tomto ohledu číslo 12 soustaží s těmito faktory. Jak vidíš z tohoto vysvětlení, všechno, co jsem konal během svého života na planetě Nula, jsem konal s jedinou věcí na paměti, spasit a zachovat všechny sentientní mysli, jakož i lidi, a vytvořit předpoklad pro sjednocení, integraci a jednotu všech za účelem totální a kompletní eliminace negativního stavu a všech negativních aspektů lidského života, zakotveného v existenci jeho pseudosentientní mysli. Druhá záležitost, která potřebuje další upřesnění, se týká role, kterou hrál Judáš Iškariotský. Všichni v křesťanském světě ho považovali za nejstrašnější a nejvíce zavrženíhodnou osobu, která si zasloužila,
aby byla odsouzena na věky hořet v pekelném ohni. Tak toho vykreslují všichni nábožensky smýšlející lidé. Soustřeďují se jen na tu část příběhu v evangeliích, která se týká jeho zrady, zaprodání a sebevraždy. Nikdo nevzal v úvahu, že se Kál cítil výčitky svědomí a vrátil 30 stříbrňáků nejvyššímu knězi a starším, kteří mu zaplatili, hodil je doprostřed chrámu a potom se oběsil. A přece mají všechny tyto události hlubší duchovní význam a soustažnosti. Především nezapomínejte, že někdo musel souhlasit s tím, že bude hrát roli toho, kdo mne zradí. Konec konců jsem se s Jidášem dohodl, že se tato situace z některých velmi důležitých duchovních důvodů uskuteční. Jidáš souhlasil nejen s tím, že mne zradí, ale že ponese všechny důsledky, výsledky a následky takové zrady. Bylo to učiněno s pochopením, že pokud se tento proces završí, bude spejzn a zproštěn údělu prokletého a odsouzeného člověka. Pokud by byl takový, jak ho vykreslují všechny církve a náboženské sekty, nebyl by nikdy schopen pocítit výčitky svědomí za to, co udělal. Každý, kdo má negativní povahu anebo kdo byl původně pro ten účel sfabrikován v peklech, je sfabrikován s totální neschopností cítit nějaké výčitky svědomí. Ve vašem lidském životě se takový stav a taková tendence, neschopnost pocítit výčitky svědomí, projevuje v životě antisociálních či psychopatických osobností. Páchají své ohavné a hnusné skutky bez jakéhokoliv pocitu výčitek svědomí či pocitu viny. Pokud je taková osoba v negativním stavu a je mu oddána a žije podle jeho pravidel, není schopna pocítit anebo vyjádřit výčitky svědomí anebo pocit viny. Aby měla takovou zkušenost, musela by být vytažena z negativního stavu a duchovně, duševně a geneticky propojena a totálně změněna čili znovu zrozena. S Jidášem to tak nebylo. Vyjádřením svých výčitek svědomí do úplné krajnosti, spácháním sebevraždy, jasně demonstroval, že nebyl čistě negativní a neměl zlou přirozenost. Podívejme se na některé z duchovních soustažností toho, co Jidáš zobrazoval a jak se choval. Jak víš, nosíval zvláštní krabici, do které ochotní jedinci házeli peníze. Takže Jidáš měl na starosti naše materiální a fyzické potřeby, nákup jídla, oblečení a všech ostatních nutností pro naše lidské tělo. Tato pozice znázorňuje nejzevnější požadavky. Co do péče o nejextrnější faktory celistvosti jedincova ducha, duše a těla. Protože jsou to nejextrnější a nejzevnější faktory života každého jedince, bez náležitého ohledu na jejich niterné a intermediální protějšky mají příležitostně tendenci přehlížet duchovní a duševní faktory života. V okamžiku, kdy jsou takové faktory zanedbány anebo přehlíženy, negativní stav, zakořeněný v tomto zanedbávání a přehlížení, převezme vedení a na základě toho faktu připraví každého, kdo je v takovém stavu, na zradu pozitivního stavu anebo, v tomto případě, na zradu správných duchovních principů, které tvoří základ možnosti jakéhokoliv života. Jak víš, peníze jsou krví a životem negativního stavu či jeho falešnou duchovností. Jestliže vložíte všechny své naděje a snahy do peněz a učiníte je cílem svého života, ztratíte jakýkoliv smysl toho, v čem spočívá pravý život. V tom případě se stanete negativními a váš život bude ovládán zly a nepravdami. Takže Jidáš měl na starosti peníze, tím reprezentoval a ilustroval faktor důsledku zaobírání se takovými neduchovními věcmi bez ohledu na jejich duchovní kořeny. Nejvyšší kněz a starší v této konotaci symbolizují souhrn negativního stavu, který hledá všemožné i nemožné prostředky, aby zničil pozitivní stav, zde reprezentovaný mnou. Jen co máte peníze a ty se stanou vládnoucím faktorem vašeho života, nastolíte stav závislosti a propadnutí penězům a to vás uvádí do stavu neodolatelné touhy mít více a více peněz. V okamžiku, kdy se stanete otrokem svých vlastních žádostí, uděláte cokoliv, abyste je uspokojili, dokonce do té míry, že zradíte nebo zaprodáte tak říkajíc svou vlastní matku a otce. V tomto případě zrazujete mne. Tento faktor je pěkně znázorněn těmi, kdo propadli alkoholu, drogám a ostatním typům látek, jsou schopni spáchat jakýkoliv zločin, aby uspokojili svůj návyk.
V tomto ohledu můžete považovat Jidáše za zcela prvního jedince, který souhlasil se zobrazením a demonstrováním toho faktoru a vytvořením příkladu všech důsledků, výsledků a následků takových stavů a podmínek. Avšak v případě Jidáše byla situace mnohem hlubší, než bylo jen ilustrování důsledků závislosti na penězích. Za prvé je to ilustrací důsledků odloučení od duchovních, vnitřních a niterných faktorů života a obrácení se k externím, venkovním a zevnějším faktorům. Za druhé je to ilustrací odloučení jedné části energií pozitivního stavu z jeho celistvosti a její využití k fabrikaci jiného životního stylu, než je ten, který je základem pozitivního stavu. Za třetí je to demonstrací důsledků osobního odvrácení se od mne a upřednostnění pseudobohů, zde představených penězi. Jak víš, peníze jsou pseudobohem negativního stavu a jeho lidského života. Ve vašem případě na planetě nula je všechno ovládáno penězi. Abyste ve svém lidském životě přežili, nemůžete bez peněz udělat ani krok. Takže v konečném smyslu je to ilustrací a demonstrací toho, co se stane, jakmile se smysl života vloží do něčeho, co nemá žádný smysl, v tomto případě do peněz. Jidášův případ reprezentuje nejextrémnější důsledek takového uspořádání, které má kořeny v přirozenosti negativního stavu. To, že si Jidáš uvědomil svou hroznou chybu a pocítil výčitky svědomí, znamená, že každý v pseudoživotě negativního stavu nakonec zjistí hroznou chybu, kterou udělal aktivováním a uvedením negativního stavu do dominantní pozice. O tomto uvědomění bude ta část energie, kterou oddělili z celistvosti všech pozitivních energií, zde představovaná 30 stříbrňáky, vrácena těm, kteří původně iniciovali takovou aktivaci, v tomto případě pseudotvůrcům. To, že byly vráceny do prostřed chrámu, znamená střed negativního stavu, do kterého se pseudotvůrci vrátili po svém uvěznění. To, že nemohli vzít vzpomenuté peníze nazpět, znamená jejich neschopnost dále využívat energie pozitivního stavu na další šíření svých pseudotvořivých snah. Znamená to ale také jejich konečné uvědomění si faktu, že odpověď na jejich existenciální otázku nelze najít v žádných externích, zevnějších, neduchovních, materialistických a vědeckých faktorech, zde reprezentovaných těmi penězi. Z tohoto důvodu nejenže je odmítnou přijmout nazpět jako něco, co by pro ně mohlo mít stále ještě nějaký smysl, ale použijí je, obrazně řečeno, ke koupi pozemku na pochování chudých lidí. To znamená, že na dobro a navždy pochovají všechny manifestace negativního stavu i samotný negativní stav. Chudí lidé reprezentují všechny ty manifestace. Ve zde diskutované konotaci chudí lidé fakticky ilustrují a demonstrují to, že v pravé realitě své přirozenosti neobsahuje negativní stav vůbec nic a že je totálně nesmyslný a bezcenný. Proto jediné, co lze s negativním stavem udělat, je navěky ho pohřbít. V doslovnější konotaci popsaných událostí týkajících se Jidáše je to také ilustrací a demonstrací toho, jak negativní stav tenkrát oceňoval pozitivní stav a duchovní principy života, které vyzařují z mé absolutní přirozenosti. V tomto smyslu je to ilustrací toho, jak mne v té době negativní stav osobně oceňoval. Podle jejich názoru jsem byl ubožákem, který neměl větší cenu než 30 stříbrných. 30 stříbrných byla nejnižší cena, za kterou jste si mohli koupit něco, co mělo jen velmi malou hodnotu. V tomto případě to byl kus pozemku, který nebyl dobrý na nic, anebo byl dobrý jen na něco tak opovrženíhodného, jako je pohřbívání chudých lidí. Jak tedy vidíš z tohoto vysvětlení, příběh o Jidáši Iškariotském má mnoho významů. Do tohoto okamžiku nikdo neznal pravé pozadí tohoto příběhu. Všichni jste se dívali na to, co se dělá na scéně, aniž jste viděli anebo chápali něco z toho, co se dělo za scénou. Petr, ano, vidím to jasně. Je to pro mne překvapujícím zjevením. Pán Ježíš Kristus, to tedy je, Petře. Jak však víš, se čtenáři křesťanské Bible nebo islámského Koránu nebo kterýchkoliv dalších takzvaných svatých knih je problém ve faktu, že berou všechno, co je v nich obsaženo, jen doslovně. Brát to doslovně znamená vidět věci na scéně, a ne za scénou. A v mém novém zjevení vám bylo přece všem zjeveno,
že by se v nich vůbec nic nemělo brát doslovně. Tím, že žijete ve fyzickém zevním světě, kde se všechno manifestuje doslovně, není pro vás lehké obejít doslovný význam a odhalit čistě duchovní význam, který je za scénou. Váš životní styl a struktura vaší lidské mysli byly záměrně zkonstruovány takovým způsobem, abyste byli schopni vidět a rozlišovat věci jen v jejich doslovné a zevnější konotaci. Nacvičit si vidět za scénu a rozlišovat duchovní faktory všech takových událostí si vyžaduje hodně času a ohromné úsilí. Podívejte se však na velké duchovní nebezpečí, kterému v důsledku této situace v současnosti čelíte. Jak tušíš, Petře, většina lidí patřících k různým náboženským směrům bere všechno, co je v takzvaných svatých knihách napsáno, doslovně, nikoli v duchovně. Vezmi si například doslovné předpovědi v křesťanské Bibli, v židovském Talmudu, v muslimském Koránu, ve svatých knihách buddhismu, hinduismu a v kterýchkoliv jiných knihách. Jsou plny různých prorockých předpovědí o soudném dni, Armagednu, konci známého fyzického vesmíru, mého druhého příchodu pro křesťany, příchodu Mesiáše pro Židy, příchodu imáma Mahdího pro muslimy, příchodu Krišny pro hinduisty a společného příchodu těch všech v jedné osobě pod jménem Lord Maitreya. Téměř 2000 let každý, kdo patřil k těmto různým náboženstvím, zcela marně čekal a čekal a čekal, že se všechny tyto události a příchody uskuteční. Do tohoto data se však žádný z nich nematerializoval. Na konci každého století, každého desetiletí, anebo při jakékoliv nezvyklé události očekávali, že se všechny předpovědi nyní vyplní a že ta chvíle je na dosah. Stav tohoto marného a beznadějného čekání vede mnoho lidí k opačné krajnosti, k popření, že by se něco takového vůbec stalo, a také k popírání, že by vůbec nějaký jiný druh života než fyzický, tělesný lidský život existoval a že když někdo zemře, znamená to pro zesnulého konec života. Nedávno se však objevila mnohem nebezpečnější situace. Někteří křesťané, židé, muslimové a ostatní fanatici se ve svém bláznivém zápalu dokázat pravdivost doslovného významu zmíněných předpovědí v jejich takzvaných svatých knihách pokoušejí urychlit naplnění těch předpovědí v jejich doslovném smyslu, přitom chtějí zinscenovat všemožné zmatky, války, teroristické aktivity a podobné události, které by dokázaly správnost jejich očekávání. Protože jsou všichni čekáním na samovolné splnění těch předpovědí unaveni, pokoušejí se s nimi něco udělat. Takže křesťanští fanatici se například pokoušejí zinscenovat v Izraeli všelijaká pobouření, aby si vynutili uskutečnění mého druhého příchodu. Jaká to bláznivá a nesmírně nebezpečná představa. Židovští fanatici by chtěli postavit svůj třetí chrám. První chrám postavil Šalamoun, ten byl zničen babylonskou armádou, druhý chrám byl postaven po jejich návratu z babylonského zajetí, ten chrám zničila římská armáda, protože podle jejich předpovědí přijde Mesiáš jen po vystavení třetího chrámu. Jediným problémem v této situaci je to, že třetí chrám musí být postaven na stejném místě, na kterém stál první a druhý. Na neštěstí pro Židy stojí na tom místě nejsvětější mešita muslimů. Takže co si počít s touto situací? Existuje plán na násilné zničení mešity a postavení třetího chrámu. Umíš si představit důsledky takového počínání? Kvůli všem těmto bláhovým tendencím by mohla vypuknout totální válka, která by mohla zničit lidstvo, jak ho znáte. Mohu vás ubezpečit, že v současnosti existuje mnoho podobných plánů mezi zmíněnými fanatiky, jak provést doslovnou aktualizaci a realizaci všech těchto předpovědí v jejich doslovném smyslu. Mohu vás také ujistit, že toto jsou skutky renegátů, kteří se pokoušejí z těch předpovědí vytlouci kapitál tím, že výrazně posilují lidské systémy víry a jejich tendence brát všechno doslovně, nikoli v duchovně. Kdyby nebylo mé božské prozřetelnosti a jejich skrytých skutků, oni fanatičtí horlivci by už ve zničení vašeho světa dávno uspěli. Nynější existující situace na vaší planetě je však reflexí současně existující situace někde jinde, v jiných dimenzích zóny vymístění. A ve všech jejich peklech, jakož i v negativním stavu všeobecně. Je také výsledkem občanské války,
která zuří mezi pseudotvůrci a renegáty. Kvůli tomu se situace s fanatickými horlivci stala nebezpečnější, než byla kdykoliv předtím. Nebuďte překvapeni, když uslyšíte nebo zažijete více a více takových nebezpečných pokusů ze strany zmíněných fanatiků. Můžete je považovat za prodlouženou ruku renegátů. Všechno toto je dovoleno se udát, aby se zobrazily všechny důsledky nevhodného a duchovně nebezpečného sklonu brát vše obsažené v takových svatých knihách doslovně a neduchovně. Vzhledem k těmto faktům vás jako své pravé reprezentanty přímo já prosím, abyste se jakékoliv myšlenky a úvah o doslovném smyslu Bible nebo jakýchkoliv takových svatých knih zbavili. Kdybyste měli nadále lpět na doslovném smyslu, podporovali byste věc negativního stavu. I když následovníci Swedenborgova učení přijali fakt duchovních souvztažností, podle kterých byly knihy Bible inspirovány a napsány, ještě stále požadují, aby se doktríny jejich církve vyvozovaly z jejich doslovného významu. To už není více vhodné dělat. Pomocí mého nového zjevení, ve Velké knize, jste byli informováni, že doslovný význam Bible byl nahrazen doslovným významem mého nového zjevení. Jen niterný duchovní smysl takových knih Bible má trvalou platnost, pokud je na ně pohlíženo ze správné duchovní perspektivy. Jak víš, problémem niterného duchovního významu těch knih v Bibli je to, že byly určeny na ovlivňování duchovních myslí, ne vnitřních a zevnějších myslích. Proto poskytovali potřebné spojení s pravou duchovní realitou mého stvoření jen duchovní mysli každého, vynechávajíce vnitřní a zevnější mysl. V té době tato informace odrážela tehdy existující stav totální separace, izolace a uzavřeného systému, který ovládal život všech dimenzí. Jak bylo uvedeno v jednom z předešlých dialogů, nejdříve bylo potřebné nastolit toto uspořádání, aby se dala příležitost k objevení se životního stylu odlišného od životního stylu stavu pozitivního. Současně existující situace si však vyžaduje jiný přístup. V této životně důležité době, kdy všichni stojíme na křižovatkách procesu volby a rozhodování, je absolutně nutné do něj zahrnout i vnitřní a zevnější mysl každého. Pamatujte si, prosím, že i pozitivní stav potřeboval být přiveden a umístěn doprostřed vnějšku, vlastně doprostřed lidského života a negativního stavu vůbec. Jejich život je vnějšek. Abychom si zopakovali, s ohledem na negativní stav a lidský život se nic nemůže udělat z pozice mimo ně. Uskutečnit vůbec něco můžete jen z jejich nitra. A protože jejich život má kořeny v zevnějšnostech, na základě logického požadavku tohoto uspořádání musíte zaujmout pozici těch zevnějšností. Ti z vás, kdo čtou a přijímají tři zdroje mého nového zjevení, tedy ti z vás, kteří jsou mými pravými reprezentanty na planetě Nula, se stávají stělesněním tohoto důležitého požadavku. Vy budete mým prodlouženým ramenem v úplné zevnějšnosti lidského života, jehož prostřednictvím budu vytvářet všechny složky potřebné k dosažení našeho konečného cíle, eliminace negativního stavu a typických negativních aspektů jeho lidského života a aktivace plnosti a kompletnosti stavu pozitivního. Z tohoto důvodu vám poskytuji správné chápání všech těchto faktorů, hlavně těch, které se týkají předpovědí tzv. Svatých knih, abyste se nechytili do pasti většiny lidských systémů víry. A zároveň abyste s tímto správným vysvětlením připravili lidstvo na přijetí pravdy o těchto faktech, až přijde čas. Vaším životem a přijetím těchto faktů je na tuto dobu připravujete. Někteří čtenáři těchto dialogů, Petře, naznačili, že ještě stále čtou Bibli, nacházejíce v ní některé kontradikce mezi tím, o čem hovoříme a píšeme my, a tím, co je v Bibli napsáno. Zapomněli, co bylo o takovém čtení řečeno v jednom z předešlých dialogů. Bylo tam jasně naznačeno, proč může čtení Bible a sklon přijímat nebo soustřeďovat se na její doslovný význam ohrozit váš duchovní život. Musíte se naučit, jak se takové tendence zbavit a ostatním dát příklad, jak nebrat doslovně nic z toho, co je v Bibli a jiných takzvaných svatých knihách obsaženo. Následkem lpění na doslovném významu Bible a všech ostatních tzv. Svatých knih vznikalo během celé jejich historie mnoho lidských tragédií. Doslovný význam je předmětem početných,
rozdílných, neslučitelných a protichůdných interpretací. Proto jsou v lidské historii zdrojem hlavních konfliktů. Vy nechcete tuto tendenci podporovat svým vlastním zvykem brát v úvahu a přijímat doslovný význam takových knih v běžném slova smyslu. Vy jste na této planetě za tím účelem, abyste zavedli životní styl, který není založen na takovýchto interpretacích a chápání. Toto je důvod, proč vám jsou dány všechny tyto důležité informace, obsažené konkrétně v těchto dialozích a všeobecně ve dvou dalších zdrojích mého nového zjevení. Málo jedinců na vaší planetě má tak velkou výsadu mít tyto informace a takové chápání. Samozřejmě někteří další, pokud by měli výsadu přístupu k nim, by je mohli ze svých vlastních důvodů odmítnout. Toto se již v mnoha případech stalo a ještě stane. Abyste dosáhli svého cíle a svých záměrů, pro které jste byli předurčeni jako mí praví představitelé, pokorně vás prosím, nestrácejte čas čtením nebo studováním něčeho, co se netýká vašich profesionálních potřeb a postavení, něčeho, co je v rozporu s obsahem mého nového zjevení. Bylo by velice užitečné, kdybyste strávili většinu svého času čtením a studováním mého nového zjevení. Tak byste nejen byli ušetřeni kontaminace z obsahu takových čtení, ale hlavně byste uspěli v zavádění životního stylu shodného s mou pravou přirozeností a s přirozeností mého pozitivního stavu. Proto je vás zapotřebí nejvíc. Peter, děkuji ti mnohokrát za tvou aktuální připomínku. Je dnes ještě něco k probrání. Pán Ježíš Kristus, ne, Petře, to je všechno. Přeji ti nádherný den.